Ahoj, já vás vítám u dalšího videa, u dalšího našeho dílu z Eurotrucku, který máte celkem dost rádi, co jsem tak čet a co jsem tak viděl podle ohlasů a komentářů, za to jsem celkem rád, protože tuhle hru si rád zahraju i já. A ještě z začátku teda, než se pustíme do dnešního dílu, tak vám chci ukázat jenom, že jsem lehce snížil tu pravděpodobnost deště, protože původně jsem ji měl někde až u půlky, u 50%, takže jsem ji fakt takhle ještě trošku snížil, aby to nebylo tolik, a doufám, že během dnešního dílu by mohlo už aspoň na chvilku přestat pršet, protože jestli jste viděli i předchozí díly, tak jsme prakticky všechny jeli v dešti, což teda se mi osobně moc nelíbí, ale co můžu dělat. A samozřejmě na začátek musíme vybrat nějakou tu zakázku, kterou dneska pojedeme, takže jsme v Debrecíně. Minule jsme dojeli do Debrecína a mohli bychom vzít, tohle jsou moc těžké věci, ale ten nakladač bychom vzít mohli. Klagenfurt, tam jsem ještě nebyl, v Salzburgu jo. A do Rakouska bychom se mohli podívat zpátky, co? Jo, vezmeme ten nakladač. Bude fajn. Tak jo. Jak říkám, doufám, že teda přestane pršet, protože ten dešť je fakt otravný a ten kamion potom celkem dost klouže po té silnici a není to fajn, no. Yeah. Nedočkavej. Jezdím tam, když se tam nevejdu. No, to nevadí, 2% ještě jdou. Sice takhle na začátek, no, než člověk zase chytí. Já jsem samozřejmě Eurotruck od těch minulých dílů nehrál vůbec. Takže zase než se člověk rozjezdí, to chvilku trvá, no, vzhledem k tomu, že prší a já pořád jdu o vado, tak to taky není moc dobrý, no, uvidíme. Aspoň bude sranda. Jo, ale tady bych mohl brzdit. Aha. Jo. Takže se mi zdá, že prší ještě víc než minule. 5%, no. No, ono taky se nemůžu divit, když skoro nemáme žádný benzín už. Nebo naftu respektive. A takže s prázdnou nádrží a ještě bez návěsu, jenom s tahačem. Ještě jdu rychle a v dešti, tak to ten kamion lítá, no, tak doufám, že až si teď naložíme, takže to bude lepší. No, 5%, no. No, nedá se nic dělat. Musím si dát příště pozor. No, zase to vidím tak na tu jednu zakázku, ne, to vždycky akorát. Zase to nechci ukončovat. Zase to nechci ukončovat během toho, protože to je takový divný. I když bych mohl, kdybych jsme jeli někam dál, zastavit třeba na odpočívadle. To by celkem šlo, ale stejně tohle je takový lepší, že pak člověk odjede tu jednu zakázku za ten jeden díl a myslím si, že je to úplně ideální. Tak kde pa máme ten návěs, jo, tady? Dobře. Dobře, dobře. Tam zacouváme hezky. To couvání mě celkem taky baví, no. Je to taky pěkná součást té hry a opravdu ani jednou jsem ještě to parkování nepřeskočil, jak máte vlastně možnost toho rychlého parkování, tak to jsem ještě ani jednou nevyužil, protože fakt mě baví si zaparkovat sám, když to odjedu, že jo, tak když si můžu zaparkovat. A tady je celkem dost velký provod, ještě bychom mohli zapnout, když vezem takhle těžký náklad. Předním už úplně dolů.
tady to pak nějak nepůjde asi. Tady je fakt velký provoz. Ale jeden. Ale no ta... Nepředpokládal jsem, že pojede tak pomalu. No takhle, když máte tu kameru zvenku, tak se celkem blbě odhaduje, no. Ale tak nevadí. 6%, to se opraví. Máme skoro 11 milionů. No to kašlu. Ale už bych boura nemusel teda, no. Si myslím, že ze začátku toho bylo víc než dost. Ježišmarja, se tady hejbám z myší. Taky není moc dobrý. A. Počkat. Tak. Mám 7% poškození. No, nevadí, jo. Aha. A jo, to se nějak vytočí. Akorát. Akorát, no. Tak teda kolik? 7%, jo? Dobrá. 7% poškození, teďkon už teda ani jedno. Budeme se snažit. No samozřejmě ten déšť tomu nepomáhá, že to použije nic moc. Takže budeme doufat, že za chvilku ten déšť přestane. A pak by celkem mohl, protože už je to pod čtvrt. Pod čtvrtkou vlastně toho celého jezdce, takže by to mohlo být nějak těch 25% míň. Ta pravděpodobnost toho deště, takže... No uvidíme, jestli přestane pršet nebo ne. Docela bych to uvítal. Jo. No, zase jsme se dostali na dálnici krásně, takže tady se pojede dobře. No fakt by to chtěl ten volant, no. Na té klávesnici se to ovládá celkem blbě. Někdo mi z vás tam psal, ať zkusím... Jo, to je jenom rychlost. Někdo z vás mi tam psal, ať zkusím řídit myší. Což teda absolutně nevím, jak někdo může dokázat jezdit takhle a nebůrat, protože já jsem to samozřejmě zkoušel, protože když jsem tu hru začínal hrát, tak jsem hledal, který ten režim by mi vyhovoval nejvíc. Takže jsem zkoušel i to řízení myší, kdy vlastně ovládáte jenom brzdu, plyn na klávesnici a myší vlastně zatáčíte a ovládáte volant. No a to je něco hrozného. To opravdu... Na to jsem si ani trochu nezvykl. A pak bychom měli teda hlídat to palivo. Jak tak koukám, takže na nejbližší benzíně bychom mohli, a tamhle už vidím, byl je ten poutač. Takže budeme to hlídat. Bychom pak čas sjeli, no, vzali asi plnou, já vždycky beru plnou, no, je to nějakých 40 tisíc. Když člověk veme těch 12 litrů nebo kolik ta nádrž má, asi nějak tam. Takže vemem benzín nebo naftu. Jo, a jak to se tam jede? To můžu takhle, co? Jo. Jo, přesně tak. Tím se blbě motal. Dobré. A jdeme tankovat krásně. Teď se můžeme podívat na náš kamionák. No, nevím, no, mně se to Volvo líbí i po té designové stránce.
Když ten nárazník, jako koukám, ten dolní podí není moc pěkný, jo. A se podíváme potom, když tak do toho se nějaká řečí, no. Takže dali jsme 11 litrů, no, skoro 12 a za 40 tisíc, tak se to pamatuju dobře. Takže krásně spolu nádrží, no, můžeme věc. By to mohlo být takový klidnější, když teda prší, ale přeci jenom plná nádrž. Dobré. Když jsme se mohli podívat, jak je to daleko. Jo, tak to ne. Tak, takhle. 500, no, 600 kilometrů, to je dobrý. Vlastně minule jsme jeli kolik? 800 jsme jeli, že jo, minule? No víc, 850 kilometrů. No, tak, to je fajn celkem. Akorát, že tam myš mi štve. Opravdu, jak člověk do ní lehce drcne, tak máte celý pohled úplně zkažený. Dobré. No a teď pojedeme chvíli po dálnici celkem dobu. Uvidíme, jak nám to půjde. Můžeme kouknout, ještě mi napadlo na mapu. Pojedem. Jo, jasný. Takže tady na těch silnicích jsem nejel ještě. No tak aspoň budeme mít nově projeto, no. Jak už jsem říkal v těch minulých. Aha. No. Tak dneska pak, jo, blbej den na Eurotrack. Dneska blbej den na Eurotrack, úplně nehorázně. No to si budeme muset zavolat asistenční službu, protože to jinak nepůjde. No takže zavoláme asistenční službě. Zaplatíme celkem těžký prachy. Přesunulo nás to do Budapešti. Jo. No dobrá, no. A opravná. No, aspoň, že už teda neprší, no, to je jediná asi pozitivní věc. Asi jediná pozitivní věc, která se teďkon stala, je neprší, no. To je hezký, no, tak jsme zaplatili celkem těžký prachy za opravu. Plus samozřejmě za tuhle zakázku dostaneme daleko míň. Protože máme celkem velký poškození, 4%. Na věci už je celkem dost. Ale tak aspoň přestalo pršet, takže by se mělo jet líp. Snad. No nic. Člověk může jen doufat, že už žádné takovýhle nehody nebudou. Ale tak to si není taky plně jistý pořád. Dobré. Aspoň, že ty semafory nám celkem přejou. Musíme nahnat tu ztrátu. Ani nevím,
Za kolik tam máme být? Jak dlouho? Jo, F6. Zbývající část 21 hodin. Jo, to stíháme v pohodě. To stíháme v pohodě samozřejmě. Přemýšlel, že bych mohl koupit novou garáž a nebo spíš ještě další řidiče a nový traky by to chtělo, aby jsme začali zase vydělávat nějak víc, protože s tím bouráním to brzo o ty prachy přijde. No, měli jsme skoro 11 milionů 10 milionů 700 něco a teď máme už pod 10,5. Takže aspoň vidíte, že za jeden nepovedený den přijde člověk celkem o velký peníze. Takže bychom mohli nakoupit potom ještě další kamiony, no. Další lidi, aby pro nás pracovali, aby vydělávali ty peníze, kterými utratíme za palivo a za opravy trhače, no. Mohli byste když tak napsat, co byste chtěli, abych koupil teďkon dál. Jaký kamion. Protože mám Volvo. Jak vlastně já tuhleto FHčko, tak FH16, tu starší. Potom myslím, že tam je jeden MAN. A tuším ještě Scania, můžeme se podívat klidně ještě. Zpráva tahačů, dvě Volva, jo. Dvě Volva, MAN a Scania. Takže můžete když tak napsat, jaký byste chtěli, abych koupil. Nebo o jaký tahač byste chtěli, abych rozšířil firmu. Mně to víceméně jedno, ale tak zase nechci samozřejmě žádný ty nejhorší, třeba ty Renaulty se moc kupovat nechtějí. Takže Renaulta asi ne, ale jinak nějak je mi to jedno, jestli toho DAF, ten taháč, ten je taky celkem dobrý. Nebo nějakýho Mercedesa my jsme mohli koupit. Mercedesa. A dát ho do té Anglie. By šlo. To by fakt celkem šlo. No a nebo si řekněte prostě. Napište váš názor a když tak v příštím díle bychom mohli pořídit něco takového. No jinak přemýšlel jsem taky o těch nových garážích, jestli bych koupil nějaký nový a moc se mi do toho zatím investovat nechce. Protože garáže mám dvě, mám vlastně v Praze, tu mám ještě rozšířenou na tu větší. Takže mi tam teď parkuju tři traky, včetně toho mýho. A v Londýně mám druhou, ta je menší, ta je ta malá, kam se vejdou vlastně dva kamiony. A je tam teda jeden zatím, takže tam bych možná koupil teda asi v nejlepším případě. No a potom taky samozřejmě bychom se mohli podívat do nějakého jiného města, takže taky můžete napsat, kdybyste si přáli třeba další garáž, rozšířit tu firmu někam, vaše oblíbené město, třeba zahraniční nějaký stát, můžete napsat a já bych si třeba vybral město. Takže je to na vás. A zase by to bylo dobrý, kdyby to bylo někde dál. Aby jsme tam mohli dojet a aby jsme operovali takhle přes celou Evropu. Si myslím, že by bylo takový rozumný, než mít třeba další garáž v Brně. No, takže
samozřejmě je to na vás, no. Jo. Ho, za chvilku už máme 40 000 km. No je to. Skvělý. No, musím to trochu přibrzdit, no ale na tu 11 rád nebudu. Jo jo. Ne, jako fakt mě tahle hra baví celkem. Když zrovna se mi daří a nebourám teda, tak mi fakt celkem baví a myslím, že ta hra za to rozhodně stojí. Máme hodin. Jsem doufal, že se bude rozednívat a ono naopak spíš bude se ještě víc smívat, protože 10:45. A jeď. Proč tady jde tak pomalu? To bylo někde. Už tady 90. Teď jdu 50. Nevím, přemýšlel jsem o tom, si to nějak namodovat. Já si tam minimálně ten mod ty rychlejší jízdy, že? Budu jezdit lidi rychlejš, protože někdy ty auta jsou fakt hrozný. Je takový jako kamion nějaký, tyjo, s plně naloženým taháčem, tak brzdí. Takže to by možná chtělo, anebo mi můžete napsat, jaký třeba, jestli tu hru taky hrajete, tak jaký máte nejradši mod, jestli máte namodovanou. A já bych se na ně podíval, můžete mi poslat odkaz třeba. A můžeme se podívat na nějaký módy. Jako já jsem to celkem prohlížel, ale samozřejmě jsem neměl čas na toto probírat a instalovat kvalitní, protože zase jsem nechtěl nějaký odbitý, aby to aspoň nějak vypadalo. Aby to k něčemu bylo, no, ty jsi tady dobrý. Takže můžete když tak dát vědět i o tomhle. Já jsem koukal, že tam je nějaký i, co to bylo, nějaký zimní mod, že dokonce i sníží, pokud chcete. Takže určitě těch modů je hodně a některý jsou fakt i zajímavý celkem, takže záleží, jak budete chtít. Jo. Takže tady budeme sjíždět, to bych mohl brzdit, co? To už bych ho nestačil předjet. Vzhledem k tomu, že to je kamion, že to je dlouhý. Je tady zase ta blbá 40. No, proto. Nechápu, protože je to 40, no už se nevejdu. On se tam zkužuje potom. Tady v té zatáčce, no. Tak se nevešel. Je. Je pomalý. Vždycky zrovna takovýhle úseky, tak ty jsou nejzrádnější, protože když člověk chce napojit, tak to už se mi několikrát stalo, že jsem ho prostě v zrcátku neviděl. Vyjel jsem mu tam. Takže na to si musí dát pozor, no, člověk. Taky jsem kolikrát se mi právě stalo. To jinak nemám třeba nějaký zprávy o tom, jestli chystají další updaty, třeba nevím do někde okolo toho Středozemního moře do Španělska, tam se vlastně nedá jet, nejdál je, kam člověk může jet, tak je vlastně Anglie jako na sever nebo na severozápad a na západ Francie a dolů vlastně ne už. Takže to by bylo celkem zajímavý.
Jinak samozřejmě, co se týče nějakých dalších rozšíření, tak to jsou většinou jenom ty skiny na ty tahače. Těch je fakt hodně a já nevím, taky zase ty vánoční nějaký balík skinů a takovéhle věci. Ale co se týče rozšíření jako DLCčka, jako bylo to na východ, což je celkem fajn, přidalo to to Maďarsko a Polsko a takovéhle. Tak to zatím nemám zprávy o tom. Já taky to moc nesleduju, nějak jako fakt hodně, takže to možná může být tím, ale neslyšel jsem, že by se něco takového chystalo ještě dál. Znova další nějaký update, takovejhle. Tak to by bylo taky fajn, kdyby třeba udělali na západ rozšíření. Vím, že je taky jedna takováhle podobná hra, funguje vlastně prakticky na stejném principu, další prachy budu platit přesně. Funguje prakticky na stejném principu, ale tam se jezdí právě v Americe s americkýma trackama, s těma dlouhýma. Jenom vlastně. Takže to by asi taky mohlo být zajímavý. No a potom, myslím, že je to i od tvůrců, přímo jako Eurotracku, tak to je simulátor, ale jenom pro Scanie. Takže tam máte jenom Scanie. Ne jako tady všechny značky. Takže o těchto dvou hrách jako vím, ale ostatní další, třeba i nějaký to DLCčko k tomu, tak není, no. Pokud já teda aspoň vím. Takže to taky můžete třeba napsat, pokud byste věděli, jestli se něco takového chystá, měli byste nějaký zprávy. Protože DLCčko další bych celkem uvítal, no. Vzhledem k tomu, že mám prozkoumáno už, no, 54% skoro. Tak ono sice, no, se tam nic neděje, no, jako, no, je to furt teda o tom samém, že prostě jezdíte a nějak si to užíváte, tu jízdu, ale zase je to dobrý, když můžete jet na nový místa, kde jste ještě nebyli. Vzhledem k tomu, že mám 50% dojeto, tak člověk za chvilku ty lokality nějak vypotřebuje, no. A spíš tady jde o ty města, že já nevím, nějaký kus silničky, kde jsem někde neporejel, tak to není takový, jako když objevíte nový město a teď tam jezdíte v tom městě. A když je to třeba i jiný stát, tak je to tam jiný, ty baráky. Je to celkem pěkně udělané, myslím si, že by vůbec nebylo na škodu přidat ještě nějaký rozšíření nebo nahoru. Taky může člověk jet, já nevím, do Švédska, do Finska, do Norska. To by taky bylo fajn. No, už máme 40 tisíc na to. Na tomhle tahači. Kolik pa ještě daleko? 100 km, no, to tam za chvilku bude. Ono takhle v noci není samozřejmě žádný provoz. Ještě jsem koukal, že celkem docela ospalej, no. Takže možná si někde ještě na chvilku zastavíme na to jedno přespání, na ty 2-3 hodiny, nebo kolik to je to. To jedno usnutí. Potom mohl být problém, už minule jsme dojížděli tak jako na poslední chvíli. Tady mi to vyneslo celkem. Taková nenápadná zatáčka. Nikde nikdo. No, to nechám ty dálkový. A stejně sice na nás jenom svítí, no, jako teď, ne, jo. Že svítíme dálkovejma, ale no, je to víceméně jedno. Radši budu svítit dálkovejma, než se někde vymlátit. Dneska už si myslím, že toho fakt bylo už víc než dost. Jsem celkem zvědavý, kolik nám strhnou taky.
4% nebo kolik? 4%, jo, tak to nevím. Vždycky se přehmátnu. 4%, jo, 4% poškození tahače. Nebo návěsu respektive. To už je celkem dost, no. No, co se dá dělat? Znova to dávat nebudem. Jo, takže tady rovně ještě. Dobré. Nebo by tady mohli přidat nějaký instrumenty. Aha. Už jsem unavený. Už to zívá. No, není moc dobrý. Jo, tady je parkoviště, tak tam se chvilku vyspíme. Aha, 30, no dobře, no. To jsme mohli sem, co? Jo, ale tamhle je. Tamhle je volno před ním. Se postavíme před něj. Stojíme se krásně jakhle před něj. Dobrý. To by projeli. Tak a jednou se vyspíme. Tak, to už by nám mělo vydržet. Podíváme se, jak dlouho tam máme bejt. 6. Zbývající čas 7 hodin, zastávka na odpočinek 10 hodin, takže to je krása. To je krása. Aspoň je krásně vidět, že jo, máme 10 hodin. 10 hodin, půl 11, no. Jo, v tomhle se mi jezdí nejlíp asi, no. No, pak teda ty... To ježdění v dešti. Tak vypadá to, že jak jsem to trošku stáhnul, tak vypadá to, že by nemuselo tak tolik pršet a mohli bychom si je pořádně zajezdit. Jinak tohle je asi jediný simulátor, který víceméně tak hraju, protože ty ostatní simulátory mě jako ani dost tak moc nebaví. Se týče všech těch možných, já nevím, simulátorů klízení ulic a všechno takový možný. No, fakt, co jsem koukal teďko, tak je jich hrozně. Právě všech různých možných. Některý fakt celkem šílený. Ale tohle je takový fajn, ještě samozřejmě s tím volantem by to bylo o něco lepší, ale i tak. Je to fajn simulátor. Celkem dobře zpracovaný i... Je to dobrá hra. Ježiš, to je vůl! Ježiš, to je vůl! Ježiš, to je vůl! Jo. On hlavně, když jedu v tom levém pruhu, že jo, tak proč ne, normálně tam vjede. No, 6%. Akorát ta umělá inteligence těch aut by se měla trošku zlepšit, no, protože prostě člověk je v levém pruhu a on vám tam vjede. Neskutečný. Zase šílený ceny za opravu. No, 9%, 6% tahač, to nedostaneme skoro nic. Ani na nějaký jako hodně zkušeností můžeme zapomenout. Dneska je to celkem chudej den, tyjo. Dneska se to nedaří.
vůbec. Už abychom to dojeli a tenhle díl nějakým způsobem ukončili, protože je to hrozné. Už tam za chvilku jsme, kolik to bylo, 37 km, no, takže tady někde už bude nějaký sjezd. Jako vždycky. Budeme moct náš náklad zaparkovat. Je tady bych ho nebouchnul ještě, že jo? Dobré. Takže to je taková ta vracečka. No většinou ty typy těch sjezdů a víceméně ty úseky jsou pořád stejný. Jste v jakýmkoliv státě, jenom vždycky na začátku musíte koukat, jak ten úsek vypadá a pak hned poznáte, jaký to je, takže se jezdí i celkem dobře. Člověk může jezdit i rychlejš, když už to má naučený, no. Je to fakt víceméně úplně to samý. Pořád. Tak. Tady už by to mohlo někde být tamhle, asi u těch baráků, co? Ještě červená. Jeď. Si taky projedeme samozřejmě město. A já to asi projedu za kamerou, protože to není vůbec nic zajímavého. Jenom samozřejmě to nějakým způsobem zase objedu. Abych to měl všechno projetý do toho procentuálního, ty procentuální statistiky těch silnic prozkoumaných a pak se budeme moct dalším díle vrhnout samozřejmě na další zakázku. Uvidíme, co bude nejvýhodnější, co nám nabídnou tady v tomhle městě. Doufám, že něco jo, no, ale většinou v těch hlavních městech, v takových větších, jenom jsou nějaký jako slušný zakázky. Tak uvidíme, třeba tady bude výjimka a bude to taky něco pěkného. Poslední semafor. Takhle do areálu to vypadá, to je jo. Jo, to je areál přímo té firmy. Jo, a teď ještě jak to zaparkovat, takže tady asi bude nejlepší, když to člověk otočí zase celý. Tak. Jo, ale tady by se nevytočil. Musím najít takhle. Jde tam zpátečku, no a se krásně, to už můžu vypnout, aby to tam neblikalo. Krásně to tam hodit. Ještě lehce. No, já myslím, že dobrý. By nám mohli uznat. O, jasný. Trošku srovnáme. Návěs, nebo tahač, tak. Tak. Dobré. Takže jo. Tak to jsem zvědav teď, kolik nám to dá. Uspokojivé, no, takže to ani není dobrá práce. No, to se ani nedivím. Zkušenosti, no, minus 73, minus 22 000, což je celkem dost, no.
to je jedno takovýhle to šílen opravení, kdy to člověk zruší nehorázným způsobem. No takže to by bylo asi pro toto video všechno. Já samozřejmě zajedu ještě opravit taháč, protože těch 9% je opravdu moc. No máme 11,5 skoro, takže vypadá to, že zase do těch 11 bychom ještě mohli mít. No a uvidíme se teda u nějakého dalšího videa. Já děkuju, že jste se podívali na další díl z Eurotruck Simulatoru. Mějte se pěkně a ahoj.